Jednou z přidružených akcí k majálesovým oslavám bylo i nábřeží vysokých škol. Na tradiční akci se prezentovaly Královéhradecké vysoké školy. Návštěvníci mohli vidět i praktické ukázky a u jednotlivých stánků se dozvědět maximum informací o dané vysoké škole. Nechyběla ani farmaceutická fakulta, která laické veřejnosti přiblížila jednotlivé farmaceutické obory. Takže tady za farmaceutickou fakultu se můžou návštěvníci seznámit s rozborovým čajové směsi, můžou si zkusit poznat různé léčivé rostliny, potom u kolegů uvidí přípravu různých plněných tobolek a můžou si vyzkoušet i měření krevního tlaku, krevního cukru a tuku. Největším tahákem majálesových oslav byl tradičně Open Air Festival Majáles 2016. Do centra Hradce Králové přilákal tisíce lidí a o zábavu bylo skutečně postaráno. Pořádná dávka kvalitní muziky, skvělá atmosféra i možnost zapojit se do nejrůznějších aktivit dokázala, že Majáles je mezi studenty velmi oblíbenou záležitostí.